Tak my jsme tady s Rendou dneska, v sobotu, a jsme tady u ruzinského letiště a budeme sledovat přílety letadel. Tak jsem zvědavý, jestli ještě nějaký někdy poletí tady. Tak tady nám někde jde první letadlo, nevím kde teda, je tamhle. A nezavostříme to. No jo, to už nám jde další. A je tady hřev u té dálnice. Další mrcha. Tak, teď to budeme zoomovat. Tam je nějaká mrcha je tam na startu. Když se podíváme, jestli nám to kamera veme. Nevím teda. No, letadlo už asi jede. Aby se klipu. A ono už letí. No. No, tak jo, povedlo se. Akorát, kdyby se mi tak neklepaly ty pastelky. Tady se válí nějaký odpad. To je ta Jenda. Ta Jenda z Ostlavy. No, přijde letadlo. Tak jdeme na letadlo koukat. To bude zajímavější. Tak teda. Už se to blíží, ta mrcha. No teda. Tak se podíváme na další, mrcha se blíží. Ano. Tak jestli to uvidím, tak tahle někde nám vylezla křepelka z pole, tu jsme dlouho neviděli. Ano. To není vycpaná, to je pravá. Ze sádr. Kouká.
To je křepelka. Jak pak asi takový zvířátko chutná? No, budeme čekat na další letadlo. Tak ještě jednou na křepelku, ono to vypadalo, že půjde přes cestu, že se chystá, ale najednou zastavila. Aj, teď mi ujela ruka. Tak jdi, než se mi vybije baterka. No jo, on tady není přechod. Je, už štěbetá. Ona se rozhodne, když nemám kameru připravenou. Tak tohle ptáka vidíme málo kdy už. V naší přírodě. Ty téměř vymizely. Téměř to vymizelo, protože ty remízky u polí, jak byly, tak to je rozvoraný, zlikvidovaný bolševickýma velkýma rudnýma lánama. A ten pták už se nemá kde schovávat. Aspoň jeden kus po 20, po 30 letech. Jak je dneska ten technický svět dokonalý? Stvořit takovouhle animaci a lidi si myslí, že je to pravý. Jaké modré letadlo letí. Tady se nám blíží letadlo a já jsem zvědavý na křepelku. Co nám křepelka udělá, když poletí letadlo na ní? A nic jí to nedělá. Ty zvířata jsou oprschlí. A tamhle je pořád ten holub, ten je pořád na světle, letadla mu nevadějí. A za ním jsou dva letadla. A za ním jsou dva letadla? Nevidím. Přes kameru je nevidím. Tak další se nám blíží stroj, ale jsou pořád sami takový malý. A tamhle v dálce, ve strašlivé dálce, se nám blíží další stroj, ale je strašně daleko ještě. To máme 20x zazumovaný. Sakra, proč se ten obraz tak chvěje, když to člověk drží v ruce? Jsou turbulence. To jsou turbulence. No, je to takhle daleko. Když se to tak veme, no. No.
Bokem ho ještě nevidím, a co na to Křepelka? Tam další letadlo, ne? Pokud jsem teda, se mi to nezdál. No, Křepelka kouká, teď to nevadí. Tak se podíváme na letadílko. Bude startovat Aeroflot a je to Airbus, oni už nemají ty tučka. No. To škoda, je tady nějaký Tupolev. Nevidím, jestli startuje nebo ne, ale asi jo. Protože za ním hromada se vlní kouř. Zatím je na zemi. To už ho neuvidíme. A už jde hore háj. Dá zdrástvujet. No jo, tak Renda sleduje teď. Tady se nám blíží zase něco. Další a zkusíme se podívat, jak přistává. Tak a teď se podíváme, jestli ho uvidíme, jak to na přistání. Teda pěkně se pod ním zakouřil. A tady vedle už je připravený další. Ten už jede. Tak tady nám jde na přistání. A tam v krutej dálce, za ním jde další.
A to mě hodně daleko ještě. Toho se jen tak nedočkáme. A další, to je dřevo. To bude vlna. Se podělal mobil, tak to nastavuje tady. No, slyšíš to?